dívá, jak nám to všem sluší, že ho nám od dneška za rok za světničku půjčí. Thank you.
dopředu pojedeme. Ne, tamhle, taky jedeme. Já vím to. Zderníku, pro zderníku, co pak děláš? Ale to bych dělal, musím pracovat, to není jako ty, to víš. Hele, jaký je po včerejšku? Tři, ani se neptej. Pamatuješ si, jak jsi mi tam brečel o tom, že nemáš žádnou ženskou, že už tě pravá ruka bolí i levá, že máš mocinu už pod tou levou nohou? Já mám tu nevěstu pro tebe. A jaká to je, mi prosím tě řekni, člověče? No, svým způsobem je krásná. Tak to bys chtěl vidět. No, uvidíš. Po černou uvidíš. S tebou nikam nepůjdu, s tebou nikam. A proč se mnou nepůjdeš nikam? Protože vždycky to dopadne blbě, teď víš, jak jsme se obželi včera ty. No tak kochu, to víš, to tak je, k tomu patří. Každá svatba se musí zapít. A já už se ženit nebudu, kamaráde. A proč? No, protože mi to jednou stačilo. No dobře, tak že tě obrala, tak to se, já tady je poctivá. Podívej se na tu košili, hele. To byste lidi nevěřili, jak já jsem bratr. Musíme se hodit do gala, mám pro tebe tu nevěstu. Včera si mi slíbil, strčil jsem mi na rameno, tak musíme jít. Což, já jako, já bych mohl jít i takhle, kdyby to... Ne, to ti slyšet nebude takhle. Myslíš, že ne? Ne. Když se podívám na ty moje sluneční hodiny, počkej, kde jsou, tak už je půl čtvrtý. No, tak to musíme chvátnout. Hele, no, pojď, musíme se hodit do gala. Holky k nikomu za chvíli, podívej se, kolik ženský přišlo. No jo, ale jaký, hele. No, starý, mladý, nemocný, zdravý, všechny, ukaž malý, taky hlavně malý, co jsi. Ale tohle není dítě, to je jenom na dospělý člověk, stárej na 90, teda 50, ale je dost podobná tibetí. Jo? Tak to bych si docela i vzal. No, tak. Já už žádnýho chlapca nechci. Nechci žádnýho chlapca. Pod ráno vstane už oheň v peci plane. Cože už jí plane? No, ona hoří jako takhle celkově to jo, to. Ona je vdova, víš? Jo, ona je vdova, no. A hej, grům pana nehrnej. Ale ne, já nikam nejdu, panáš. Ale ne, chlapče. Já mám tady pro tebe, ale nevím, jestli jsi spokojený, mám takový katalog těch nevěst, doma toho hodně letos. Ale moc mi na to neslím, já potřebuji ještě na další roky to mít, jo? To pěkný. Akorát tady to je nějaký slepený, to je ze včerejška od tebe, ne? Jsem se na něj koukal, co, kterou ti dám. Jo, takhle. A to je taková, ale jako tady? No, jako, jo, jsou si dost podobný, no. Jo? Akorát to není žádná, tam není žádná takovou, jakou já ti dám.
Takže ta je ještě hezčí. No, ta je ještě hezčí. Víš, kolik to bude stát, tohle to podívejte, kolik tady hlavový krků. Ne, to jsou sponzoři všechno. Jo, takhle. To všichni přidají. Jo. Já nevím, jestli to moc nechce, kopané. A říká, ta malinká zhruba říká, kdyby ti to prej nešlo, že by ti mohla pomoct. Takže malinká povídala, že ti pomůže, kdyby ti to prej nešlo. Já mám klavin, kamaráde. No, to pak funguje večer. No, to bude dobře. Ale takže musíme se hodit do gala, podívej se, ty lidi sponzoři nečekají, jako rozumíš, jo? Ale jestli nás tím už není. A podívej, tam je pan táta. Na začátku ti musím říct, že jsi malinko lhal. Jeden teda host by přijel k tobě na svatbu, jak začala ta světová krize, nemají to tam lehký v té Americe, ale jeden přijel sám Obama. Sám Obama přiletěl na tvojí svatbu, on má rád český chlebíčky, český salát, řízky, jako... On ztratil slova, víš, on jak vidí ty český krásný ženský, tak ztratil slova, takže Obama přijde na svatbu, jestli by ti to nevadilo. Můžu vás pohostit? No whisky. Ready. OK. Čechy je pálenka, já? OK. Metil, já? Takže to byl jeden z hostů, jako to je takový jediný, který taková náplavka, to tady, tak to je jedno. No, kvůli němu bys to mohl udělat. Kvůli němu možná, člověče, i jo. A on taky za chvíli odlítá do Maďarska, nějaký klobásy tam bude svědět, nebo co třeba nevím. Jo, takhle. A kde má tu Barákovou, myslím. To je na strážní dříví dělává, víš tam. Zrovna jí začíná rýto za chviličku, tak. Myslíš Marou Obamku, jo? No. I s pejskem tam pase pejska na zahrádě. Ty si pasou. A já se stydím, ale tak takže musíme schodit ty tvoje krásné, i když neohromitelné filcáky, ale musíme na to jít. Hele. Podívej se, jsem na poslední čeho u tebe pracoval, ty prase, co tam máš na bordelu. No ale že si vyžral od vás ulípima, to si neřekl. No ale zase jsem zatáhl, že jo. Jako chlapče, za peníze Praze dům, proč by tě platil, když jsi takový notorik tady? Ale já nezatáhnu ani z kopce, to si pamatuju. To já vím, to vy ve státní slupě to neděláte tady to. Jako, kolem zraně, jak se smějete, on se bude ženit, těta, co? Všechno jsme to zkurvili!